som Hopper a chcel bych vám říct, že mám hodně peněz, ale potřebuju víc, potřebuju mít trochu víc, abych mohl žít, ale nechci chodit do práce a nechci takhle žít. Tohle netoším, abych si mohl stěžovat, ale jsem po rozchodu a musím se stěhovat. Proto bych chtěl říct, že nikoho nenutím, ale potřebuju dostat svůj život ze sudín. To se mi z toho brčet nemám ani kapesník, tak mi prosím pošlete vaše kapesní číslo účtu, máte napsané v popisku a až z toho vyhrabu, tak ti... Hey, wake up. tak ti... Takže z toho vyhrabu, tak ti to dám popisku. Bože. Je to ode mě takový děkovný, ale musíte si za to platit poštovný. Mám opravdu nemůžu, jak by chodil na akce. Tak už prosím netočné žádný další reakce. Ahoj, já jsem Hopper a potřebuju tvý prachy. Nechci chodit do práce a poštu... User in your channel started nosiť recording. musím. Poštu musím nosiť. Co to? Nevadí to. Hey, wake up. Ahoj, já jsem Hopper a potřebuju tvý prachy. Kreditka se poštarom na chvíľku User in může your channel ztratit. stopped recording. Děkuji, že ten poštar čo mi poslal aspoň kilču. Číslo už to máte napsané v popisku, díky. MC Hopper nabítu na majku.